Laboratoř Value je mnohem větší než naše prostory v Pomořském vědecko-technologickém parku, kde se nyní nacházíme. Výzkum týkající se složení produktů v různých fázích probíhá současně v laboratořích v Toruni, v Ústavu biomateriálů a kosmetiky na Univerzitě UMK a v Brně na Centru CEJTEC, které je jedním z nejmodernějších a nejvýznamnějších výzkumných a vývojových center. Jsme v kontaktu s vědeckou komunitou, která dohlíží na procesy vytváření našich značkových přípravků, od výběru účinných látek přes receptury, rozsah a typ účinků až po finální produkt. Spolupracujeme s nejlepšími dodavateli surovin z celého světa a specialisty v mnoha vědních oborech. Každou látku podrobně analyzujeme, abychom se ujistili, že v konečném produktu bude mít požadovaný účinek. Hledáme to, co skutečně funguje a zaručuje synergický účinek s ostatními složkami receptury. V konečném produktu bude mít požadovaný účinek. Hledáme to, co skutečně funguje a zaručuje synergický účinek s ostatními složkami receptury. Proces vytváření produktu začíná inovativním nápadem. Při přípravě konceptu myslíme na to, že produkt by měl plnit svoji funkci a dosahovat nejlepších výsledků. Dalším krokem je výběr nejkvalitnějších surovin, kontrola jejich přirozeného původu a analýza celé řady testů, včetně účinnosti jejich funkcí. I když bychom tím ušetřili spoustu času, v naší práci nikdy nejdeme kratší cestou, ani za cenu snížení investic, včetně těch finančních. Někdy provádíme několik stovek zkoušek jednoho produktu, abychom se ujistili, že to, co se dostane do vašich rukou, je takřka dokonalé. Pojďme do laboratoře, tady Kaša Adamjak pracuje na nových produktech. Ahoj, Kašo. Tomáši, tebe jsem tady nečekala. Kde se tu bereš? Jsem tu nejen já, ale také naši obchodní partneři, naši přátelé. A přivádí mě tady moje zvědavost. Na čem jsi v poslední době pracovala, protože jsme slyšeli, že je to něco úžasného? Ano, doufala jsem, že se mě na to zeptáš. Vytvořili jsme přípravek, který se bude řádně starat o pokožku rukou, která je poslední dobou suchá, má sklon k praskání. V poslední době jsou naše ruce vystaveny častému umývání a ošetřování dezinfekčními prostředky nebo nošení rukavic. Kvůli tomu je pokožka tenčí a náchylnější na poškození. A dnes vám a především i tobě mohu představit bohatý krém na ruce. Jen mi řekni, co je na tomto krému tak výjimečného? Pojmenovali jsme ho Rich Cream, protože se vyznačuje velkým množstvím účinných látek. Ale znáš nás, přidali jsme také něco unikátního. Především obsahuje 10% urei, která se náležitě stará o hydrataci naší pokožky. Zároveň, jak jsi už pravděpodobně všiml, pokožku změkčuje. Cítím to. I když nebude pokožku vysušovat příliš, zvýší hydrataci díky chemické modifikaci struktury proteinů, které chrání oblast, kde se váže voda. Tím omezuje transepidermální ztrátu vody. Kromě toho všeho uvnitř najdeme také lipozomální kyselinu hyaluronovou. Ano, ta se stará také o správnou úroveň hydratace, vyhlazuje pokožku a zabraňuje ztrátě vody. Přidali jsme také látku, která přiměřeně uklidní stav pokožky, což zejména nyní. Jde o glukonát zinečnatý, glukonolakton, bepantenol a L-alantoin.
nejúžasnější lekce dějepisu, tedy chemie. Teď tu míchám chemii s dějepisem. Můžeme říct, že jde trochu i o dějepis, protože tyto složky jsou známé již mnoho let a protože jsou účinné, tak je také používáme. Snažíme se využívat výhod moderních biotechnologických vynálezů, ale také ingrediencí, které jsou již vyzkoušené a účinné. Přípravek navíc řádně pečuje také o nehtovou ploténku, protože obsahuje biotin a vitamin E. Tolik dobrého, tolik dobrého. Ano, ale to nejlepší jsem si nechala nakonec. Naším jedinečným komplexem, kterým se můžeme pochlubit v mnoha přípravcích a nyní také v Rich Cream, je lipozomální kolagen, který naši pokožku obzvláště hluboce obnoví, zregeneruje a postará se o její správnou vitalitu a pružnost. Jsem zvědavý na váš názor. Máte nějaké dotazy? Pokud ano, na každý z nich odpovíme později. Kašo, díky. Vím, že máš opravdu hodně práce, takže už tě nebudu obtěžovat. Žádný problém. Mám tu pro tebe překvapení na rozloučenou. Mohu se s tebou podělit o pár novinek. Tohle by mohlo být překvapením i pro Taťánu. Teď jdu k Táni a předám to dál. Jasně, perfektně. Kašo, díky. Pozdravuj všechny. Nápodobně. Mám dvě horké novinky. Jdu s nimi k Taťáně. Ahoj, Taťáno. Ahoj, Tomáši. Dobrý den. Co tu děláš? Přišel jsem tě navštívit. Jak se ti líbí můj nový salon? Hezky ses tu uzařídila, jen co je pravda. Je skvělé tě zase vidět. Promiň, nejprve bych ti chtěl někoho představit. To jsou naši přátelé, obchodní partneři. Vítám vás. Jsme tu všichni spolu a druhá věc je, že jsem také přišel s naší novinkou, nebo spíš se dvěma. Vím, že tě to nepřekvapí, protože jsi na tomto produktu sama pracovala. Jsem zvědavý, co na to řekneš? Super, dobře, že ho konečně máme a můžeme ho používat. Fantastický Rich Cream. S ureou. Přečetl jsi z popisku. Na setkání s tebou jsem se připravil. Úžasný preparát. Mohla bys, prosím tě, ze svého úhlu pohledu jako profesionálka našim přátelům vysvětlit, jak se dá použít? Víš, Tome, jezdím po salonech, mluvím s kolegyněmi. Až doteď neexistoval žádný produkt, který by se dal použít, zatímco klientka leží s maskou a není co víc dělat. Takže maska a? Mezitím mohu udělat úžasnou kůru dlaním. Tak to je úžasné. Dalším velkým plusem je, však ty o tom víš, vy ještě nevíte, že si můžete od 15 hodin objednávat. Můžete vkládat do košíku, vřele doporučuju. Je také velmi důležité, že vznikly dvě verze, firmní a maloobchodní. Klientka bude moci ze salonu odejít s preparátem pro domácí použití. No to je skvělé. A Taťáno, ty asi znáš cenu tohoto produktu. Nevěděla jsem, že o tom víš. Nechtěla jsem to prozradit, ale ano, samozřejmě znám jeho cenu, za chvíli Taňo, se ji všichni dozvíte. Teď tě s tím nebudu obtěžovat. Ale pamatuješ si, že máme ještě schůzku? Ještě se dnes uvidíme. Dobře. Rád bych si to vzal, ale ne, nechám ti to. Ne, už ti ho nevrátím, to je moje. Tak si to nech. Brzy se uvidíme. Na viděnou, pa. Pa.